beginning of a journey to the fucking north. Ahoj. Dobrý, dobrý. Už jste tam? Už jsme tam. Tak, Eliku, dáme vám zaplavat. Co? Dáme vám zaplavat. Rozplouváme s Varnem jinde. Aby to bylo vidět. A pokud se podíváte před sebe, tak tam už je vidět taková vysoká budova, tak to nice. A my vyjíždíme do podmořského tunelu, že za malou chvíli budeme 10 metrů pod mořem. Uprostřed moře a už možná tak proto ta mezera. Napravo si můžete všimnout větrné elektrárny a po pravé straně vidíte železnici, která vede vlastně v druhém patře toho mostu. A napravo i nalevo je vidět vyznačená cesta pro lodě, takže pod tím nejvyšším místem mostu, které má 57 metrů, projíždí velké tanky. No, to byl prýma, to fotky, viď. Američan. Tak. Most v Malmö mezi Švédskem a Dánskem. V spodním patře vlak, nahoře dálnice 13 kilometrů. Pan Krištof Malmö. No, my už se blížíme. Ten Krištof nakupuje pití. Malmö. Tančící dům. 190 metrů. Středověký hrad, dnes muzeum.
značku. Nevidím nějaký strašný. Když používáš blesk, tak vybiješ rychle baterky. Mužské ličky. Muzeum středověký hrad. Technické muzeum. Chvíli po norce jsme byli v Holandsku. On je živý teda se kurva tam nahoře. Uvnitř ponorky To je moc hezný. No, tak na tom chrápali. vyspali. Motor ponorky. Strojovna. Místnost kapitána. Podívej se ten motor. Neuvěřitelný. Tady měli dílnu zařízenou, všecko. Prostě strojovna, jak má být. Velké svátky. No a svíčky, tak oni tam dávají svíčky a ta svíčka má symbolizovat takovou nějakou modlitbu nebo vzpomínku za někoho. Takže oni tam přijdou do toho, se váží taková legenda. A ta legenda říká, že
v Lundu kázal mnich, který prosil kněze, aby tam postavili katedrálu a arcibiskupa. Oni mu nechtěli tu katedrálu postavit, no a uslyšel ho obr z podzemí, utěšovala svého syna a říkala, že obr Finn brzy přijde domů, nebo táta Finn. A tak se ten mních zaradoval, běžel za obrem a řekl mu jeho jméno. No a obr se rozčílil, úplně zrudl, začal házet z té věže kameny objímajícího sloup, takže můžete v podzemí v katedrále hledat. Univerzitní město Lund, katedrála. Tak tady máme hrobky švédských králů. Úsměv? Už nemám. Už ne? No jo.
Ten je tady. Zavřeli jsme ty. Tak, tady je taková volná chaloupka. Tamhle visí klíč se zámkem. Jen tady nasadit v okna. Tady si sednout na židli a nahodit splávek. Krásný jezírko. Chaloupka bezprizorní. A nahoře na stráni je náš penzionek, který přiblížíme. Tamhle někde nahoře je to on. Tam bydlíme. V lese je nájezdová plošina. Nebo v podstatě všechno, co má káblíka pro slepý, pro hluchý. Já jsem tedy na zájezdu měl slepý a hluchý a vždycky jsem si myslel, že slepota je hrozná. Oni říkali, slepota odděluje od lidí hluch. Patří jim Ericsson a patří jim Scanie, to je rodina, který patří půlka Švédska. To jsou nejbohatší rodiny, tak ty mají trošku jiné hodnoty. Ale 70% Švédů má normální běžný život. Švédové nemají rádi velký nůžky, to znamená, že to nechtějí, bydlejí pod mostem, to je jejich věc, ale máte kde bydlet. A pak máme zdravotní péči, kde i toho hejholu odvezou, špinavýho, umejou ho a v podstatě neplatí tu. A to Švédové... Tisíc lidí, jo? My to za chvilku přijeme. My přijíždíme dolů po této cestě, která se napojuje na dálnici, která vede z Malmö, Göteborg a Oslo. To je takzvaná šestka. Tady jsou ty dvojčata. Dobře, tady byla značka zákaz vjezdu a to každý respektoval, nebyla žádná ochrana. Tady bylo sympozium, tenkrát to bylo v televizi, jak anarchisti rozbili celý Göteborg, to byli proti. Když jste mladý, jste na levé straně barikády a pak stárnete, tak jste na pravé straně, to je vývoj. Jo? Nejdřív jste proti všemu a pak zase. Dávejte bacha, tadyhle vlevo jsou lidi, to je hlavní vchod do parku. Když se podíváte, tam jsou malinký tyhle růžový dvě velký věže, to je hlavní brána, tou do parku vejdeme a zadní branou z parku vylezeme. Kdybyste šli po těch hvězdách po zemi, jak jsou, tak dojdete k zadní bráně. To já vám ale ukážu a vysvětlím, jenom říkám, že tady vejdete. Tady potom taky tu kartu použijete při vstupu, to ty malé domečky vlevo, ty malé zelené střechy. Tam se odbavíte tou kartou, magnetický proužek, to znáte, víte, bude dost lidí, protože už je léto v plném proudu a Liseberg je kouzelný díky té atmosféře. Hlavně to není žádný pivo, žádný párek, nesmí se kouřit nikde a tak dál. Jenom máte speciální místa na kouření. A vy půjdete pod Kamesán, to jsou ty dvojčata, výstaviště a tak dál. Tady se konají výstavy, veletrhy a všechno. Před sebou máte takovou klasickou architekturu, tomu se říká anglická nebo francouzská renesance. Jsou to baráky, které znáte z Holandska, z Anglie. Cihlový domečky, který v podstatě mají charakterizovat takovou preciznost. Stavební, nepotřebují fasádu. Jo? To znamená, že to takový kupecký baráky se tomu říká. Tak a teď pomalinku projíždíme, vpravo se podívejte, C2 a stali se mistry světa v hokeji. Tady dal Šatan vítězný gól. Poprvé a naposledy. A letos, když Finové porazili Švédy, tak žádný můj kamarád doma neměl televizi. Švédsky. Já říkám, viděl si ho. A my jedeme stále dolů, blížíme se tedy dolů do přístavu. A když se podíváte, tak tady jsou tramvaje, ale ve Stockholmu metro, ve Stockholmu je plný galerií, to znamená nahoře jezdí metro a dole jezdí, dole jsou galerie. Tadyhle vpravo a Břidlice a tak dále, to je Norský kulturní centrum. Tady je doklad toho, že vlastně my jsme tady dokonce zažili koncert AC/DC nebo Iron Maiden, bylo to. Teď tady byli 1. července, byli Maideni znova. Takže to byl ohromná tedy účast. To jsou vyprodaný koncerty už dopředu, už tady byly Kiss, tak to vůbec nebyl lístky ani v prodeji, to bylo prodaný všechno. Tam jedeme dolů do přístavu a jedeme z Ázií, taky proto se říká Göteborgu brána obchodu, protože zboží jde z Ázie do Hamburku a pak jde z Hamburku sem do Göteborgu. No.
A hlavně se mu taky říká Amsterdam, protože za chvilku pojedeme přes kanály, který protínají celé město, proto ta podobnost s tím Amsterdamem. Ono taky mimochodem Holanďani. Je nádraží, kde já vidím stát X2000, to je ten druhý vlak stříbrnej vzadu, to jezdí 180, se dá podle vlaku hodinky normálně řídit, jo. A když přijede normálně vlak o 6 minut díl, tak je to ten, takže přes Göteborg vždycky jeli naši turisti doprava jeden. A já jsem tady na ně čekal ráno v 7 hodin a dělal jsem Neptuna. Ten Neptun tady na tom hlavním náměstí taky drží nějakou dary moře, jako škebly a rybu. A já jsem to žil síťovku a měl jsem saláma. Tady jsem stál uprostřed toho kruháku, co takhle vidíte před sebou, my ho objedeme z levé strany. Ty kruháky ještě, krom toho, že mají teda ještě hodně vláhy, tak to ještě. Tráva se tady řeže, seká se jednou týdně. Když ji necháváte ležet tu trávu, tak se zároveň mulčuje, tudíž nemáte, je to jako biomasa. A vlastně v přístavišti, ne, rovně jdeme. Tak a teď pozor, před váma se objeví opera, a tady je marína a lodě a vpravo je plachetnice a koukám, že připlula Aida, to je loď, velká výletní, vpravo stojí. Dříve to byla školní plachetnice, tam na tom lezli opice jako námořníci, jo. Když jste byli v Polsku za Komančů, tak nahoře, jak je Sopoty, Gdaňsk, Gdyně, tak tam stále tam pomoří loď taky. Pojedeme, to je kopie toho slavného z toho, vzadu vidíte most, zelený, jo, Golden Gates, tak. A tady zastavíme, prosím vás, na 5 minut, pojďte, vemte si foťák. Vyfotil se ho. Jo, a prdlačky prosím. Rakcová jeli v nebezpečí, má takový raketový ocásek, jo? Kdybyste raka hodili do vody, tak ho zabijete, musíte to položit, aby ten vzduch z něho šel ven, aby tu máte vyloupanou, to má hodně proteinů, a tady se to umí prostě krávka. Ty placatý ryby, hele, to je halibut. Halibut, placatá ryba, co to si platejsi, jo? Je zajímavý, že ona se narodí, ta ryba plave normálně a má ty oči takhle. Jak? A tamhle to je? Losos. A tohle to je z toho jase. Vánoční šunku pak káji na Štědrý den. Hořčici mají takový, mají všechno vánoční. Vánoční kolu, vánoční šunku, vánoční hořčici, všechno vánoční jakoby. A práte na grill a hotovo. V Göteborgu jsou 2 vysoké školy, před váma vlevo je jedna, vysoká je na furt nahoru, rovně, nejde odbočit. Je tady vysoká škola obchodní a vpravo je univerzita. To vám pak popíšu, jak to chodí ze školou, až budeme na Greně, nebo až budeme mít střílny, který měli chránit pozorovací věže, město před. To byla součást obranného valu. Dneska tam jsou galerie. Jenom pro zvířata, to je pro psy. Já tam chodím kupovat játra, nebo tam chodím kupovat kolena, tak mají dojem, že mám hotýlek pro psy, ale to nikdo nejí tady. Ale co my... Zoologická zahrada. Černé kočárky.
pomalu dorůstá do podzimku, jo. A 12letý cyklus je. 12 roků mu to jde nahoru a 12 roků mu to jde zpátky. Dožívá se 24 let, může se dožít až, jo. Podle toho, když ho má jako, když je statnej, tak je vlastně v tom největším. Ona chodí doktorovi jako k vrbě. Rozumíte mi? To u nás ten doktor nemá čas, ten vyrazil po třetí a bylo vyřešený, protože u nás na to ty lidi nemají. On tady obejme, chytnej za ruku a říká, co pak, a ona, že má bolesti a on ji vyslechne a pošle ji domů taxikem, že jo? To potkáte, ty mají kloboučky, takový ty krajky, jako kdyby se vrátil. Tak a my jsme na místě, takový hezký místo tady bude pro odpočinek, hlavně tedy pro ně. Tam mají svoji jachtu, vlevo se podívejte, doleva, teď. Tam je napsaný Valenborg, vidíte tu velkou garáž. To je ta rodina, která, a zase ve dřevě mají tam svoji jachtu a hotovo jednoduchý. Vpravo lodě, vlevo voda, moře. Tadyhle, kdo potřebuje na ten záchod, tak zezadu tady toho kiosku s tou Coca-Colou. Jedná se o bagetu. Začali jsme správně stylově. S lososem a krevetkami. A právě si pochutnává Míra. Losos, krevetky už jsem zpracoval. Takhle to je. Protože Krevetky. mě mrzlo, mi se už to upadlo a ten narasek krávský. Ano. Takže teď už mi zbývá jenom lososek, krevetky už spusnou, ty už jdou do prdele. Ohromné lodě, které mají 12 pater, já už vidím komín společnosti Stena. My s tím jezdíme a tamhle jsou rafinérie, sem se právě vozí i norský plyn zemní a nafta. To se pak skapáňuje a pak se to vozí do Německa, to je vlastně Nord Stream. Otevřený moře a vpravo máte tedy. Ty lanavy. Je to možný, no, a to je v hajzlu, no. Takže ty nový Airbusy mají motory jako volvánský. Ne, Airbus dělá tam něco, Volvo něco pro ně dělá, jo, nějakou.
A startování vlastně oni přendali taky. Víš, poklíčku, že máš tady a tady je. Sám má tady startování. Ty se mi rozbili kolem. Já bych koukal ven, to by to bylo... Bacha na hlavu, pozor na hlavu. Tak já bych teda nekoukala ven. Actual accident scenes and from hospital records. In all, over 1,400 accidents have been stačí má dom, odezní se poří, je dávno. Mě se zdá, já se ti nezdám, vím, co mám, Začíná být zima. a věřím hvězdám. Pochopíš, že se to jen zdálo. What
Aby jsme se to povyměňovali. Já tě chci mít na Já tě manžela nepůjčím. Kdo je majitel tohohle počátku? Lenka, to je můj a já tě chci mít na fotce. Nemáte sebou... Prosím vás, už konečně chvilku stíkněte. Pítlame. A kam se díváme? Kamkoliv. Jak chcete. Eliášku, ty jsi Ale já si stáhnu. Koukejte se do foťáku. Ale ta fotografka má krásný triko teda. Se smějete, jak kdyby to byl Ale kdyby si dělal úspěšný zájezd. Kdo to řekl? Bez toho Já jste trika. povídal. Nikdy neustanu po... Dřevěný plynojem, jo, ten plynojem jde dolů a ten vlastně se, když je, jo, stlačí plyn, tady je taborku, tady. Ale jinak ve Švédsku plyn není, topí se elektřinou, tak můžeme, pouští nás je hodně, díky, děkujem bardzo. Proto ten typ mostu nešel udělat na Ersundu, jak jste všichni přesně jeli. Ten zavěšený nešel udělat na Ersundským, protože tam jezdí vlaky, tady nejezdí vlaky. A ty vlaky by ho rozhoupaly. Tak musel být těma pilonama dvouma a nemohl být ani oblouk.
jo, protože kdyby byl oblouk, tak by zase lodě by ho mohly narazit. Kdyby to se pak snižuje ten rád. A když je mlha, tak by mohly lodě narazit do oblouku, takže musel být ten typ, který má ty pilony uprostřed, jak jste za autobusem jedeme stále dolů, tak tady jsme dneska už byli jednou, výborně jedeme. Náměstí, tam taky stojí Gustav Adolf, to je, vzadu je Gustavova katedrála, to je hlavní náměstí, tady jakoby takovej staromák, dalo by se říct. On taky tam stojí ten Gustav a ukazuje prstem, on má prst ukazuje a říká, tady bude centrum, prostě který utlačovalo Švédy. Ale to je jiná kapitola, to si pak řekneme i ten Vasův běh, proč se běháme, jedeme stále Rovfram, to je švédský rovně, Gerade Haus, převodovka v čudu, výborně jdeme dál. Pošťák, volant napravo, to je proto, aby mohl házet dopisy do schránek, jo? To byla paní, tu jsme přejeli dál. Tadyhle bazén, se pojďte nahoře, je bazén vpravo na tom baráku, Avalon napsané, to je taková tržnice, taky tam mají dobroty. A teď se blížíme nahoru, tam už je vidět ten obloukový barák a to je ten muzeum. Jo, to byl nejbohatší Švéd, co to založil, ale jed dan, to vás čeká v Kodani. Takovou lodičkou pojedete hodinová plavba, my tady nejezdíme v Göteborgu. Mám je vyplašit. No. Tak nemám tu správnou barvu, trička. Tak to všechno jemník jednovousí. Někde taky tady plave losos, velký, ukážu vám lososa. Losos je velká. Oni se zahážou, tam máte koukej ty mořské kočky, čumí hezká. No. Pak jsou tady nějaké opušnatky, tyhle ty ryby a tak dále, to já ani neznám všechno. Ale tady bude někde i los. Stefan, ibland får man i händerna i vattnet fast man inte får det. Det står en skylt Jo, ale tady je kočík. Tady jinak. Věc, že za život ztratí až 30 000 zubů. To furt růstají. No, druhý tam byl. No, to bychom dopocali někdy, přesně, no. Rozdvojený. Tadyhle, ten ho má, vidíte to? Ten taky, to jsou dva samci, no. To poznáte. Jinak má samec teda žralok, velmi hrubou. To poznáte podle toho. Raz, dva, tři, čtyři, pět má těch dechových. Tak pojďte, tady už jim máme dál. Jo, to jsou ty věci. Ne, pochoduje krab. Já myslím, že to bude tady rychlejší.
Ten krokodýl musí Vesmírný modul. Den åker snabbare ner. Den gör ju det. Jag tycker fejkar att det ska vara ja, nästa. Oliver är på andra sidan.
No a Stockholm se rozkládá na 15 dohromady. Takže můžete všimnout všude spoustu vody, mostů a zeleně. Napravo je vidět radnice, kam půjdeme, to je ta věž s tou. A tady vidíte přední část toho paláce, kam si budete moct. Drottningholm, královský švédský hrad, královské divadlo. Královský hrad Gromholm. Paní Královna. To je služba. To je nádhera. Když bych tam chtěl jít, já taky bych otevřel takhle. A musel bys nést nákupní tašku. Číslem 21. Zde připlouvá královská jachta. Modrý salonek. Modrý mramor. Nejlepší míst. My nemáme něco dneska koupení, nemáme nějaký design v naši. My nemáme, určitě nemáme. Ale nevím. To máte. Prostě nemohli byste tohle byste nemohli přijít. A on říkal, že jich bylo pár. Radnice Stockholm.
Io sono un po' timida, non vorrei. Fák. To je zakladatel města Stockholm, Birger Jarl. Viděli jste tam tu postavičku na té skříni s těma velkýma kalhotama. Tady nalevo vidíte budovu. A my teďka přejíždíme do centra, takže tam bude Královský palác, poté půjdeme do Korona. Tak samozřejmě máte volný program. Pokud chcete, tak můžete navštívit pohřební katedrála. Teď, když se podíváte tady přes most, takový bílý zámeček, to si nechala postavit královna Kristýna. To je tak, jak vám pan Šmíd říkal, s velkým klitorisem. A napravo už je Královský palác a na tom ostrůvku nejblíž k nám taková velká budova, to je budova parlamentu. Samozřejmě je to švédská vlajka, ale odlišuje se tím, že na Královském paláci ty vlajky vlají s korunkou. Část toho paláce teďka opravují, tak podle toho znaku můžete poznat. A teď? A teď je to kde? Teď napravo je vidět věž radnice. Tam jsou ty tržnice. Já to zase spletla, co s těma sloupama? A teď projíždíme kolem budovy Plešením, tak to je Královský palác.
pozvání na večeři. To je v Popravě. K tomu tady říká taková černová láze. Malý námořníček. To je teda ksiftík. Je to tady takhle zastrčené mezi domy, takže to není moc vidět. Che volte? Dove stai also an der Rezeption vorbei, dann rechts halten, wir sind da noch allein drin, es gibt keine abschließbare Strecke, gar nicht. Že ta loď byla špatně navržená, tak část viny by samozřejmě padla i na krále, což nešlo. Takže nikdo nebyl... Ono trochu připomíná loď. To muzeum je speciálně postavené pro tu Vasovu loď. A muzea ještě malinko víc doprava, tak tam je zábavní park. No, morská dráha. Jako Praze. Jinak ta dřevěná loď je z 90% původní, právě díky tomu, že ten val dělali, jsou udělané, aby byly hladké. Tam uvidíte hladkou část, oni se snažili to odlišit, aby bylo poznat, která část je původní a která je nově udělaná. No a ta Vasova loď, nebo ta tragédie, mi se někdy říká objektu. Oni našli i boty, oblečení, že bylo možné rekonstruovat jakási cestou zpět v autobuse, protože teď už to nestihneme, už jsme velmi blízko a v muzeu mě neuslyšíte. Estonia, o které mám povím. Takže na mě počkejte u autobusu a půjdeme přes Špického Salinu do Stockholmu. A v noci se potopil. Tady vidíte jména všech, kteří tam zahynuli. Zahynulo tam 852 lidí. To byla velká tragédie. Takže můžete se, když se podíváte na ty jména, tak to jsou a jak to tady vypadá? Reposent au fond de la mer Baltique. Souvent, leur bois est très bien conservé. Dans les autres mers, ce bois est rongé par le taret. Mais ce petit mollusque ne se plaît pas dans la mer Baltique, destitué jadis de la couronne de Suède. Les troupes suédoises abondent dans la région. Elles cherchent à Stockholm est l'un des lieux de travail les plus importants du pays et l'une de ses principales bases navales.
Il est loué par le Hollandais Henrik Hubertsson et son frère Arend de Schroot qui font construire de nouveaux vaisseaux de guerre. L'un d'eux est le Vasa. On assemble le bâtiment sur les cales de construction et on fabrique les clous et les boulons dans la grande. Ces sculptures ont un rôle symbolique. Elles servent à proclamer la puissance de Gustave Adolphe et illustrent l'image qu'il veut donner de lui-même au monde. Les plongeurs découvrent une foule d'objets tombés ou détachés du navire. De plus en plus, on commence à comprendre qu'à travers ces tunnels, on fait passer de gros câbles d'acier reliés à des pontons de levage à la surface. En août 1959, tout est prêt pour le premier essai. On tend les filins d'acier et on commence à vider les pontons de leur eau. La coque du Vasa va-t-elle tenir? Le limon lâche prise, le Vasa flotte librement dans son berceau de câbles. Le navire peut maintenant être amené dans des eaux moins profondes pour préparer la remontée définitive. On bouche préalablement les trous laissés par les... Lundi 24 avril 1961, c'est le grand jour. Après 333 ans, le vaisseau royal Vasa va enfin revoir la lumière. Devant des milliers de spectateurs, la presse, les radios et les télévisions du monde entier, il apparaît lentement à la surface. Bientôt, il a suffisamment émergé pour que le chef des plongeurs, Edwin Felting et Anders Franzén puissent monter à bord. Il faut maintenant pomper autant d'eau et de boue que possible pour alléger le navire et le remorquer jusqu'à l'escale suivante, la cale sèche. Pour y arriver, le Vasa va une dernière fois flotter sur sa propre quille. Lentement. Enseveli dans la vase et le limon. Une à une, les grandes roues en bronze est tombée des gréements. Toutes les pièces découvertes sont marquées et répertoriées. Cette bague est le seul objet en or que l'on ait retrouvé. Entre 1962 et 1979, la coque est elle aussi traitée au polyéthylène glycol à attraction touristique du monde. Unten sehen Sie, dass es bedeutet.
beleuchtet. Ja. Also da ist jemand gerade am Arbeiten dort drin in der Wildwasser. Also an Bord wird die ganze Zeit was gemacht. Und hier auch und da oben? Da oben noch nicht, nein. Vielleicht Aber der geht's Kapitän gleich hatte noch. auch schon elektrisches Licht. Ja, genau. Genau. Ja, genau, die habe ich gesehen. Ja. Hightech war es halt. Ja. Genau. Rivian Shoppingu. Welcome. Thank you. Je serai prêt à tout, un seul petit tour, petit jour, quand tout est là. Radio et Zouk Radio vous informe. V roce 46. Blind, oh, oh, oh no, I'm sad to
Just had it all. I saw that I heard No si vás nefotím, jak vám chutná. Jak mu chutná? Panu Grosovi chutná vydat. Ještě tvé baví,
ještě máš právě snít. Ještě ti lžou jen krátce. Ještě si dáš tu práci, nezírat, když ti hráči radí pán. Když je tě půlí láci, no jo, ale jednou už nebudeš tomu ženu zvát. A oni to teďka natahují, že stěhujete? Tak to je krásný. Ne, tak no ty furt nic, Jo, takže nebudu hrát. Tak se, a on to musí být zdokumentovaný. No. Já jsem zvyklý na takových věcí. Sexská blbost. Ty vole. asi do parády. Ze života těl.
Grena, městečko Grena. Camping, převoz, přívoz na ostrov. Jak on se jmenuje ten ostrov? Visingsjön. Prostřed jezera. Generál Brahe se proslavil nejvíc v bitvě u Narvy a Pskova, kde ruský stran pojedeme baráků. Tam je ta hlavní cesta. Ty hlavní ulici, tam jsou právě ty baráky. Je to tady dole, a už to vlastně tam. Ale právě tam. To je 6 nedělej. Ale co to je, co je to vypadlo? Jsem Peťou. To bylo. Jo? A tak všechno vím, jo? Ty mi dokonce napsali do knihy, že mi rádi oplatí moje služby. Pojďte dál. Grena Camping. Tak to jsme při přístavišti a pojedeme na ostrov trajektem. Naše grupa. Než nás v podstatě jelo. Tak, tady se nacházíte v druhém a zároveň posledním postele dnešního programu. Ruský vojáci to pak zapálili, to byly rusko-švédské války, jo. Tady měli svůj přístav. Kupuješ lístky do divadla. Je večer nedá spát, a jestli se z mýho zdržovala.
fotr povídá, co jsme už sami dva, že si chce začít taky trochu žít. Nech si to projít palicí a nevracej se s vodicí, snaž se mě hochu trochu pochopit. Pojď! Já šel dál, baby, a mě mám stát. Já šel dál, baby. Hranici, na policejní stanici, já jsem jenom rock'n'roll. Černý krab, vlakem dál, rakem back, a na tuto lípku Elvis Presley stop. A mám krásnou světlici, a každý se jim přišel nějaký král. Jak našel dál, baby, já se vás znám. Našel dál, baby, jsem tancoval na každý jiný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jen rock'n'roll. Šel dál, co jsem tancoval. Na každý jiný stanici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock'n'roll. Hrál jsem jenom rock'n'roll. Hrál jsem jenom rock'n'roll. Měl jsem to tady už, ale nevím. Helsingborg. Pouštíme Švédsko. Stranu je Dánsko. Kodaň. Takže protože to dánský král chtěl, Frederik, když oslavoval vládu svého, 300 let vlády svého rodu, tak chtěl napodobit chrám svatého Petra v Římě a postavil ten krásný kostel. Uvidíte ho i při projížďce na lodičkách. Vidíte, jsou zelené, jsou krásně vyzdobené. Tam pravděpodobně moc lidí. Ježiš. Malou mořskou vílu pouze na obrazovce. Tak... Já nevím, která je správně.
Před tou budovou je socha Frederika V., který podepsal první ústavu. Sammenholdet draghaler ved 3 kroner i toppen symboliserer Kalmarunionen mellem Danmark, Sverige og Norge. To the right, you see the symbolize the Kalmarunion between Sweden, Denmark and Norway. Napravo vidíte budovu staré burzy, která byla postavená v 17. století. Nehrálo takovou roli. Længere fremme her på venstre side vil jeg jo lidt se Nyhavns kanal og her til venstre kan I se det Kongelige Teatersnit skuespilshus. Det blev bygget i 2008 og er et eksempel på 1,000 square meters. It has 14 floors and approximately 1,000 rooms. Nalevo vidíte apartments here. Nalevo vidíte budovu, kde vyráběli torpédové lodě. Tam jsou luxusní byty. Ty dřevěné lodě z centra města sem, protože samozřejmě hrozily požáry, takže se je snažili odstranit toho centra. Lige fremme foran os ved flaget har vi øen Nyholm, og her findes 7 the elevated cranes and the pumping station. And this area is today listed because they remind the time when this harbor was an industrial harbor. Zařízení, kdy se plouvaly lodě. To je pak vzpomínka toho, že tenhle přístav je průmyslovým přístavem. Napravo ten zelený ostrov, to je ten that used his own wife and a ballerina as a model. Abroad she's known as the symbol of Denmark, but among Danish she's mostly famous for having lost her head several times. Marmorkirken, som har den 5. største kirkekuppel i verden. To your right you can see Amalienborg, and Amalienborg has been the official. Královna sídlí po pravé straně a korunní princ Frederik na levé straně. Před námi přímo je mramorový kostel, který má ten dom, pole je největší ve Skandinávii. Můžete vidět tu podobnost chrámu svatého Petra v tom městě. Nová část Královské knihovny byla postavená v roce 1999. Všechny diamanty reflektují jejich barvu a také proto, že ten úhel, ve kterém je to podobné. Men var ned i 1794.
Og det var efter branden her, den kongelige familie flyttede til Amalienborg. Nahoru vidíte princip K, který byl postaven 4 roky poté, co byl postaven ten Kristoffer, známý dánský umělec, který dlouhou dobu v Číně. Náměstí Kodaň Královského paláce. Pouštíme Dánsko. Motor. Já si tě nejdřív vyfotím v pozadí s Dánskem. Pak vyfotíme tu lodičku malinkatou.